Lukáš tady kvůli mě vyrucoval konto, ty jsi na maxu. Protože jste mě upláceli vy, že jo, takže to je jako kdyby mě nikdo neuplácel. Z hlavního stanu Games.cz se vám hlásí podcast Fight Club s 89. číslovkou a nejen podcast, hlásíme se i my, to znamená Petr Poláček, ahoj Petře. Nazdar. Lukáš Grigár. Nazdar. A náš speciální host, znalec dobré kuchyně, Lukáš Macura. Ahoj. Ahoj. Dneska si budeme povídat o tom, co se děje na Papue Nové Guineje, budeme se povídat o Stalkerovi dvojce, o Baldur's Gate, o tom remakeu vlastně, o tom, co se stalo u Ubisoftu a co dělají autoři Dear Esther. Stalo se toho opravdu hodně a bylo dost těžké vybírat, takže možná některé věci přeskočíme a necháme si je do příštího, do 90. Fight Clubu. Připomínám, že na živý vysílání se můžete dívat každou středu tak nějak jako kolem 16:00 na serveru AUN.TV, a nebo si nás můžete poslechnout ze sestříhaného audiozáznamu, který se objevuje mezi čtvrtkem a pátkem na Games.cz, a nebo samozřejmě máme HD záznam na YouTube. K začátku Fight Clubu patří taky takovýto rychlý servisní okénko. Takže Petře, to seš ty. Řekni, co se na Games.cz stalo. Já jako rychlé servisní okénku říkám, že si nejsem vědom toho, že by se něco pořádného stalo, teda jako mezi námi. Akorát v sobotu respektive v neděli proběhlo vyhlášení toho arkádového turnaje v Červeném újezdě, na který jsme upozorňovali. Ještě asi nahodíme fotky. Bylo to docela jako příjemně. Já jako nemyslím to špatně, já chci někoho uraz, takový jako vyloženě nerdovský pás, si lidi se tam znali. Docela mě překvapilo, že tam byli jako lidi třeba někde ze Slovenska 700 km daleko, což vyžaduje teda notnou dávku oddanosti a jo, bylo to tam fajn, vaše chyba, jestli tam nebyli. Zároveň asi bychom měli připomenout, že se blíží Gamescom. Blíží se Gamescom, což... Na kterým budeme ta zřejmě všichni, co tady momentálně sedíme v té místnosti, včetně Lukáše Macury. To budeme určitě a já bych ještě v té souvislosti připomněl, že stále ještě máme materiály z E3-ky. Nevydané, což znamená hlavně toho Farga Paveldové z fotky, který máme, takže... Musel jsem pro ně až do Domažlic. Musel pro ně do Domažlic, takže teďka ještě musíme zjistit, kde se momentálně nachází pan Bach. Který... Jestli někdo víte, kde je Bach, tak volejte. Já jsem teda Martina neslyšel. Státní bezpečnost. Nevím o něm 3 dny, takže jako... Já jsem s ním mluvil včera. Říkal, takže žije. Říkal, že je v Praze. Jo, ale, aha. Teď se možná něco prokecne. Ale to tak jako trošku inkognito. Co se týče toho Gamescomu, tak tady Lukáš připravuje veselá videa. A já by jsem, co já? Oba. Já by jsem jako tuhle možnost využil k tomu, aby si o těch videích něco řekl, protože když o nich něco řekneme, tak je potom i uděláme. Když o nich nic neřekneme. Ale nemůžeme prozradit. To ne, to ne. No my jsme si říkali... Já bych třeba o nich ještě rád věděl. No tobě neřekneme to vůbec, protože ty bys nám to zakázal. To se stane tak jako tak. No, zkus nás zastavit, zvlášť. Nebudu. To nás nebude zastavit tak snadno, vzhledem k tomu, co chystáme konkrétně. Ale řekli jsme si s Pavlem, že bychom mohli nachystat do Kolína nějakou legraci. My jsme takový ty vtipný kucí, tak jsme si usmysleli takovej koncept, který já bych nerad jako fakt to prozrazoval. Olympiáda to bude, no. Jo, to je dobře řečeno. Bude to v podstatě taková naše soukromně veřejná olympiáda, která by vám zároveň mohla poskytnout takovej novej úhel pohledu, to je myslím dobře řečeno, úhel pohledu na to, jak to v Kolíně vypadá. Tak doufám, že se to vydaří. Takže nebudete natáčet v autě celý? Prosím tě. Jestli nás to auto nevyhodí? Jako, my nejedeme autem, ne. A... Jedeme právě speciálním dopravním prostředkem. Možná. Ale bude to rozhodně v pohybu, bude to dynamický. Jo, to. Zajímavý na Gamescomu bude taky to, že pravděpodobně s námi pojede Karel Drda. Což je věc, o který nevíte vy dva. A Karel... Ví o tom Karel už? Karel o tom ví. Aniž bychom kdokoliv z nás chtěl, tak Karel určitě tam připraví nějaký speciální video. Já jsem právě myslel, že si ho bereme jako maskota třeba, nebo tak. Jako, nebo když se nebudeme moc dostat na nějakou prezentačku, takže vyšleme Karela a on to prorazí. A... Tak já jsem to nechtěl říkat nahlas. No, kdo jste hrál Rock of Ages, tak si dovedete představit, jak vypadá, že ten drža se valí. Když jsme zmínili tu olympiádu, tak já to použiju jako oslý můstek k tomu, aby jsme tady přešli na Lukáše Macuru. Lukáši, tebe nemá moc smysl představovat.
lidi ví, kdo seš. Ty no někdo tady psal, kdo je ten černý. Nevím, koho ti myslel. Uganda. Ve stručnosti. Stojíš za úspěchy českého studia Cinemax a takhle občas nám přijdeš do podcastu, do Fight Clubu říct, co novýho se děje u Cinemaxu a teď se vstalo novýho to, že vyšla na iOS zařízení a na DSka hra Decathlon, což je vlastně desetiboj, olympiáda. Podařilo se vám to stihnout skoro přesně jako na olympijské hry. Já jsem, když jsem byl malý chlapec, tak jsem hrál jako nějaký Decathlon, kde se jako takhle něco jako vyrábělo. Tohle to je jako předělávka nebo co to je? Tak samozřejmě je to tím inspirovaný, protože ten Decathlon na Atari jsme hráli asi všichni. Takže není to jako přímo předělávka, je to tím inspirovaný spíš, protože to ovládání jak na DSku, tak na iPhoneu je jiný, protože tam že nejsou klávesnice. A vlastně jako ta DSková verze, tak tu jsme stihli, že ta vyšla přesně den před olympiádou. Mysleli jsme, že stihneme i tu iOS verzi, akorát, že tam bylo nezvykle dlouhý schvalování. Jako na poměry u Apple. Těch Decathlonů asi. No, jich vycházelo víc, asi víš. No, my jsme si říkali, já nevím, jestli jste to zachytili, tak vlastně v severní Indii teďka byly nějaký nezvyklý blackouty. A on nikdo neví, že jo, kde je ten department Apple, kde to schvalujou. A tam skutečně bylo období, kdy skoro nic nevycházelo na iOSu. Jo. Ono samozřejmě mohly vycházet některé hry, které byly schváleny už dřív, akorát, že ty vývojáři to odložili. A tuším, že včera nebo předevčírem jako najednou prostě strašná záplava nových her, takže jako možný je všechno. No. Hele, ty jsi říkal, že je to na DSku, teď je to na tom iOSu. Mě by opravdu zajímalo, proč se o tom my dost často bavíme, jak ty vidíš jako člověk, který se věnuje vývoji her na tyhle ty platformy, takový ten jako řekněme konkurenční jejich vztah, nebo vyplatí se vůbec pro vás dělat hry pro DSko? A tak kdyby se to nevyplatilo, tak je neděláme. Jo. A samozřejmě ten trh je mnohem menší jakoby pro stahovatelné hry na DSko, protože je tam taková na dnešní dobu asi divná cenová politika od Nintendo, jako kolik ty hry stojí. Je to tam takový hodně striktní, takže to není tak uvolněný jako na iOSu nebo na Androidu. Ale zase prostě je to jako jiný segment, jo? Takže jako pořád to dává smysl ty hry tam vydávat a jako ty prodeje jsou samozřejmě nižší, i když se té hře daří, tak jsou nižší, než když se hře daří na iOSu. Ale určitě to není jako mrtvá platforma, to určitě ne. Kolikrát čtu takhle jako na různých fórech nebo v nějakých rozhovorech, že ve článcích, že je docela těžký projít nějakým tím schvalovacím procesem třeba u Apple, něco podobného má i to DSko, předpokládám, nebo Nintendo. Kde je to jako míň bezbolestný a co to od vás jako vyžaduje? Já si myslím, že když se to tak jako srovná, tak je to asi jako pořadí jako Microsoft, Sony, Nintendo, Apple, Android. A je to tak, že ty tři velké firmy to skutečně... Já nevím, proč to vlastně dělají, protože ty byrokratické procesy jsou jako, fakt jako obludný. Jo. Tam ke každý hře je takových různých Excelů a Wordů a prostě tabule, které se musí vyplnit. Všechno se schvaluje, všechno trvá strašně dlouho, přestože třeba na to DSko těch her vychází, na ten DSiWare vychází v současné době jedna nebo dvě hry týdně. Tak vlastně ve chvíli, kdy my dokončíme hru a začnou všechny procesy, počínaje věkovýma ratingama, potom nějaký jako lot checky a schvalování marketingu, plánování vydání, tak to trvá řádově nějakých 12 nebo 13 týdnů. Ty bláho. Takže to teda jako... U Apple je ta situace diametrálně odlišná, tam ve chvíli, kdy hru dokončíte, tak za běžný situace to schválení, pokud tam nenajdou nějaký problém, tak trvá, já nevím, 2 až 4 dny. My jsme právě u Decathlonu jsme čekali 11 dní, takže jsme byli jako značně nervózní, co se děje a našli jsme i na fórech, že prostě ten problém teďka jako měli všichni vývojáři, že prostě se to vleklo. Je možný, že prostě v Apple jsou dovolený, nebo je možný, že to opravdu mají jako část toho departmentu v Indii. Je na tom zajímavý, že vlastně ten proces, tam člověk většinu času čeká v nějaký frontě, i ten status jakoby vidí a ve chvíli, kdy ta hra už jde na schvalování, tak pak v tom schvalování je minuty až hodiny. Jo.
kdežto přece jenom třeba u toho Nintendo ta fronta je jako kratší, ale pak jako by mnohem důsledněji zkoumají tu hru a testují prostě všechny věci, které jako vyžadují po vývojářích, aby ta hra splňovala prostě různý jako chybový hlášky, ošetření různých stavů. Jasně. Ten Decathlon vyšel včera na iOS. Už jakoby je tam nějaký pořadí borců jednotlivých z různých zemí. Už tam, což tam, jako na tom je zajímavá jedna věc, která, že třetí místo obsadil, nebo čtvrté? Třetí místo ne. Když jsme se dívali, než jakoby začalo natáčení, tak tady byl jeden sportovec, který má jméno Bludrle. Takže jako... Bludrle? Bludrle, no. Jako malý Bludr. Takže to je velký bludr a malý. Já myslím, že to je jako bludr šeberle, jako jo, že to je taková jako... jako, že se cejtí, jako jo. Že se cejtí a před začátkem byl teda pátý. A nebo to dal tomu, kolik je tomu jeho synovi? No, ten je malinký. Dva měsíce, tak jako ty. Dneska ty mladí, ale... Prostě mladí do telefonu a vyhrává. Ale teď teda koukám, že už se jako propadnu, takže... Jo, takže je tam jako drama na herního veterána jako úplně to není asi dobrý výkon, no, asi by měl trošku potrénovat ještě. Tomu se on je taky... Když podcení tu přípravu, viď? No, jako, já si myslím, že on šel rovnou do toho Decathlonu a vůbec nešel jakoby do tréninku, jo, vůbec jako neskoušel, vlastně neví možná do teďka, jak se to ovládá. Že? No to já jsem to zapnul jednou a taky jsem moc nechápal, jak se to ovládá. No, no od toho jsou tam ty hinty, že jo, třeba. Tak, ježišmarja, profesionální hráč to přece odmačkává, ty hinty, ten se na ně nedívá. No a zase intuitivní ovládání. Profesionální hráč jako intuitivní ovládání jako uchopí a hraje, že jo. A, no to jsem zkoušel právě, no. No když jsem měl skákat o tyči, tak jsem narval na tu madraci takhle tu tyč a nikam jsem se no, se si běžel proti tomu rozhodčímu. Dobrá, teď jako to je Decathlon, to je stav na iOSu, co vás protáhlo a severní Indie. Vy tam máte ale v Cinemaxu ještě několik dalších takových věcí, které kutíte. My jsme se tady bavili už o Giro 13, Lukáš to má dokonce vytetovaný na ruce. Jako furt čekám ty tantiemy a nic, že jo. Chodí prostě reklama tady po městě, ale mu nic nedáváte. Ale my to máme z boku, ty to máš ze zhorák, já nevím, kde se stala chyba. Já to vezmu ještě na bicák, tak ne. Jo. To bylo fajn. A o Giru se mluvilo, že bude i na PCčku. Mluvilo se to snad naposledy, kdy jsi tady byl, to je už pár měsíců zpátky a pořád nějak nikde to není. Tak kdy to bude? Kdy to máme čekat? Já už to mám dohraný. Na PCčku? Jo, jasně. A ty si hrál ještě tu verzi jako s tím pohledem ze zhora. On právě poslal tunu připomínek a teď tam zapracovávají, že jo. A nemohl by tam být tank ještě. To nebylo Seek and Destroy. Jsíš Swift? Ne, tak my jsme vlastně po celou tu dobu jsme dělali to, že jsme upravovali ty jednotlivé levely, přidávali jsme tam, jako zlepšovali jsme grafiku. Teďka už před náma je poslední etapa, kdy budeme dělat komplet nový ujíčko a potom už jenom finální testy, takže reálně to může být nějaký jako září, říjen. Mhm. Protože my jako, že samozřejmě tím, že jsme dělali ten Decathlon, tak jsme na Giru nemohli dělat tak intenzivně. A ještě mimo to jsme vlastně shodou okolností taky včera dokončili anglickou verzi Inquisitora. Yes, konečně si to můžu zahrát. Který v originále, viď? Ty vole, v originále, no, že jo, ty nemáš rád překlady, tak přesně. A jako třeba netopíři pípají jinak teď? No a teďka... knedli v krku, ty. S britským přízvukem, ne? Teďka jsme v podstatě zahájili uzavřený beta test, ve kterém je zhruba 50 takových těch velkých hardcore fanoušků, který na tu hru čekají už léta. Takže a my tam nejsme jako... Jak můžou být hardcore fanoušci, když na tu hru čekají jako tak dlouho? No tak jako fanoušek... Jsou jenom fanoušci. No já jsem neřekl jako hardcore hráči té hry, ale fanoušci. Jako, opravdu máme prostě několik desítek hráčů, který nám jako každoročně píšou, kdy už to bude, že se na to strašně moc těší. A prostě ty, kteří se na to těšili nejvíc, tak těm jsme dali možnost jako zúčastnit se uzavřeného beta testu, který začal včera. A v podstatě během srpna bychom chtěli ten beta test ukončit. To znamená, že v září by vlastně měl být anglický Inquisitor. Máme k němu super slogan, že jak jistě víte, tak v září probíhají často takový ty akce back to school.
tak my máme slogan Back to Old School. No, to je hezký. Abych teda jenom tady do toho vstoupil, že dobrý podotek z chatu, že hardcore anglický fanoušek se už naučil kvůli Inquisitorovi česky. Jako jo, jsou asi dva, kteří to zkoušeli se slovníkem, ale vzdali to, protože samozřejmě ta hra je postavená vlastně na tom epickém příběhu, takže jako by tu češtinu museli ovládnout jako hodně, že určitě těch textů je tam opravdu hodně. Staročištinu. Ale Back to Old School se mi líbí, to je dobrý. Kolik je to textu, prosím tě, máte to nějak spočítaný? Já mám pocit, že to je něco přes 5000 normostran. Takže si to vynásobte 18 a dostanete počet znaků. 5000 normostran? Petr, jde počítat. Trojčlenku. Kalkulačka, karkulačka tady. Počkáme. Ne, to klidně povídejte, já to zvládnu. To bude na dlouho, víš? Než najde. Pětka, to je ta paní s tím břichem. Potom zjistit, co znamená ten exponent, že jo, jako v tom výsledku. Hele, Inquisitor to je jako super věc, že to vlastně vyjde i v té angličtině po těch asi 20 letech od té doby, co jste to začali vyvíjet. Ani to 20. Ne? 11. Jako... 97 jste to začali vyvíjet. 10 let vývoje a teďka asi 2,5 roku jakoby ta anglická verze, no, tak jejich 13 let. Jako. Ty bláho. A není tolik. To jako je to rychlovka. Hele, nemáte třeba tahy na to, že by se to portovali právě i pro ty iOS věci, na který ty hry vydáváte? Já se obávám, že než by ten port byl hotový, tak Bůh ví, jako, jaký budou platformy. Že jo? Takže to by bylo dalších 13 let. Jakoby. A tak 13 ne, tak třeba 5. Že? Tak to už je jedno, ne? Ne, tam je problém, že ta iOS hra může mít maximálně 2 GB, do toho bychom se těžko vešli. Skrz ty texty. No, no tak. Tak ty fonty jsou velký. Ono je tam hodně i grafiky, že jo. Comic Sans něco zabere. Tady, co si píše, že pro srovnání Mass Effect 3 má normostran 1920. Takže jste klidně mohli udělat Inquisitor 1... Inquisitor 2, Inquisitor 3. Pak DLCčko s novým koncem. Jo, to jsme mohli, ale tak DLCčko jako... s netopírama. Batman Strikes ale, Back. Ale jako proč to dělit, když to můžeš udělat najednou, že jo? Sam, to je old school, panečku. Já nevím, tak EA, vole, podívej se, kde jsou EA, vole. A podívej se, kolik jich to dělalo, že jo? Přesně to se málo ví, že Inquisitora naprogramoval, nakreslil a napsal jeden člověk. Ne, ten tým byl poměrně velký, jako na poměry jakoby našeho studia, tak ten tým byl opravdu... No a prosím tě, co tam děláte ještě jinýho, kromě těch věcí, které jsme tady vyjmenovali? Nemyslím, jako co děláte, jako, že tam chodíte na záchod nebo pijete kafe, ale co, za hry. No, já s tím jenom rovnou spojím dotaz, který přišel do mailu, jinak normálně jenom tady zdůrazním, že když to budete psát do mailu, tak není jistý, že se tam podívám, a teď jsem se zrovna podíval, někdo se ptal, kdy už zase uděláte, Lukáši, nějakou adventuru? No, jako adventuru bychom udělali rádi, ale prostě s adventurama je to opravdu problematický. No. Z jakého důvodu? No, prodává se jich čím dál míň a míň, vydavatelé je vůbec nechtějí, takže... To mi nepovídej, mě pořád padají do mailu takový ty press releasy od těch německých firm, které to tam chrlejí jedno za druhým, že jo. No, a jedna za druhou bankrotujou ty německé firmy. Na Kickstarteru měli všechny ty adventurní projekty docela jako úspěch, že jo, a zaplatili se, takže se vyrábí. Úspěch, jako... Úspěch, jako, žádná, jako když chceš tu adventuru udělat bez nějakých kompromisů, tak to není úplně levná záležitost, samozřejmě není to ten nejdražší žánr, ale prostě takovou adventuru, jakou bychom my chtěli dělat, tak si myslím, že by byl i problém na Kickstarteru, na to prostě ty peníze jakoby dostat. A prostě ty vydavatelé fakt jako... bankrotují jeden za druhým, že jo? Třeba v Německu DTP, že jo, byl vydavatel, který vydával Memento 1, Memento 2 a i prostě další adventury, tak ten je teďka v insolvenci a prostě jako těch firm fakt ubejvá, no. A to jsme trošku odběhli do té původní otázky, co tam teda vyvíjíte za hru ještě jako další, nějakou třeba, o který nic nevíme, o který třeba tady chceš něco říct? No tak ne, že bych chtěl úplně říct, ale můžu jako tak naznačit. Teďka jsme začali s vývojem první vyloženě 3DS-kový hry. Jako kartridžový. Kartridžový ne, bude to směřovat na jakoby 3DSware, ale tam už jakoby nejsou ty limity takový. Jo. Třeba na ten DSiWare
na který vyvíjíme, tak tam vlastně ta hra nemůže mít víc než 16 MB. Takže to je jako hodně svazující na tom 3D sféru. V podstatě tam žádnej vyloženě jako pevný limit není. Prostě už tam vyšly hry, které mají prostě stovky megabajtů, takže jako tam jde udělat jako libovolná hra ke stažení. No potom vlastně máme, ještě teda doděláváme nějaký DSIčkový věci, máme rozdělaný, máme tak jako v šuplíku pár rozdělaných věcí na iOS. A samozřejmě strašně rádi bychom teďka během léta ještě dodělali bez ochrany CZ, aby jsme konečně spustili náš portál, který jsme trošku kvůli těm hrám odložili. Stále čekám na svůj dárek. No. Ty taky vlastně, určitě. Jo, ale ten projekt rozhodně není mrtvý, jakoby to DRM free, a tomu se teďka budeme věnovat. Společně se budeme věnovat taky updateům Decathlonu iOSovýmu. Takže vy jste jako Cinemax se už opravdu zaměřili jenom na ty DS-kový věci nebo nintendácký věci a iOSy, už jako nechcete třeba začít nějakou PC hrou? Tak jako my musíme nejdřív ty věci jako dodělat, že jo, tak jako že jo, doděláváme PCčkovýho Inquisitora, doděláváme PCčkový Gyro, teď jsme vydali prostě několik her na DS-ko, děláme do toho portál bez ochrany, provozem do toho e-shop a ještě děláme jako distribuci a lokalizaci her, takže se nemyslím, že by byl prostor, aby jsme rozjížděli ještě něco dalšího. To je docela, to jsem hodný, že jsi se urval jako takhle nabitýho času a přišel si popovídat do Fight Clubu. Díky tady za ten úvodní rozhovor a teď se přesuneme na novinky, na tematické novinky. Takže já poprosím tady Petra a Lukáše, aby teda jako začali taky nějak jako komunikovat, aby nekoukali jen do notebooků. No já čtu chat, abych hned jako na začátek jsem zařadil takovou trošku divnou novinku, která se neodehrává... Nestala se tady v Evropě, nestala se vlastně v tom takzvaném civilizovaném světě, ale stala se na Papue Nové Gvineji, kde kmen Bainingu nesnáší hraní, nenávidí hraní. Je to vlastně... Nejenom počítačově. Oni neví, co jsou počítače zřejmě, ale nenávidí hraní jako takový, jako to, co provozují děcka, když si třeba jako hrajou s klacíkama. Kdyby zřejmě zjistili, jako, že se dají hrát hry na počítače, tak ty jsou počítačové hry, tak rozmátí ty počítače. A došli dokonce tak daleko, že když si tam děti hrajou, tak dospělí jim za trest strčí ruce do ohně. A prostě o hraní se nemluví, nesmí se to, nedělá se to. Takže tam to takový to jako za to dám ruku do ohně znamená trošku něco jiného. Jako, přesně, když se jako hraješ s dvěma kamínkama, tak tě to tak pracku do ohně. Asi by měli trošku problém s někým, kdo se hraním živí, třeba jako tady s Lukášem. Že... Pavle, no. Sníž si trochu ten mikrofon, vystřel někam hrozně nahoru. Jako, třeba tady s Lukášem, který vyšel asi do ohně celý, no to bys tam neměl dobrý. Asi úplně ne, no. Tak ten kanibalismus tam ještě určitě přežívá v nějakých chvíli. Ale Petr je nějaký popálený. Jo, Petře, vlastně. Petře, ty jsi byl na Papue. Ty jsi zhrál, viď? Prej zalýval kafe, jo. Jsi zhrál. Já jsem se do toho chtěl zapojit s tím, že tady ten koncept jako odmítání her, jako nějako vyloženě plýtvání času a silama, není vlastně jenom Papue Nové Gvineje, ale tak nějak je to normální jako... v oblastech, kde se člověk živí sám sebe, jako myslím tím třeba jako náš venkov, tam jako taky úplně není nikdo zvyklý, jakože maximálně televize jako večer, teda teďka. No ale fotbal tam hrajou všichni. Dřív to nebejvalo. No já myslím třeba jako konkrétně, když si vem prostě mojí matku nebo otce, anebo babku s dětkem, že? Tak to máš celý rok je pole, přes den jsou v práci, odpoledne se jde na pole a o víkendu to samý. Teďka v létě kor. Samozřejmě. No a v zimě prostě zpracováváš věci, které se nazbírají na podzim a jako a když není co dělat takhle, tak se prostě uklízí doma jako věci, jako jdu si přečíst knížku, jdu si něco zahrát, nebo jako to fakt jako totálně cizí koncept. Jako. A myslím, že to i považuji jako za velkou ztrátu času dost. Teda. Je to povolený prostě, dokud jsi malej. To je jo, takže jako ty říkáš, protože to nemůžeš nic dělat ještě. Jako. No na Papuje, jo, tam pravděpodobně už od 3 let můžeš chodit třeba pro klacky do lesa. Jo. Jo.
možná, jestli tam ta potřebuje oheň. Ale běda ti, že si z toho uděláš hru, že? No to je přesně, že jako, začneš počítat třeba. Že by se začalo počítat, nebo no, řekl, mám achievement, už je nemám kam dávat. Nebo... běda, jak si bys z plezíru skákat přes potok. Takže to, co říkáš, Petře, je jako, že prostě hraní nebo schopnost hrát si je jako luxus. Já mně přijde, že od určitého věku jako je to braný, je to fakt i luxus a fakt jako mně přijde, že to i trošku znám. No já mám pocit, že třeba jako tou hrou jako takovou, když to někde zakazují, třeba u těch Papuánců, nebo když se to neděje, tak tím přicházejí ty děcka o spoustu dobrých věcí, které z her pramení, jako ať už je to, nevím, ustanovování pravidel, že jo, učení se jako pravidlům, vymýšlení jasně, systému, jasně. Chápání systému, tmelení kolektivu, když je to jako třeba sportovní hra. Takhle, já si teda to použil, nevím, jak tam přesně chodí, ale já si myslím, že tohle všechno jim zajišťují nějaký rituální věci, které tam určitě probíhají, jakoby kmenový, prostě zajetý, jakoby ne náboženský, ale prostě jako rituální něco, jako já nevím, jsou třeba dožínky, nebo jako ty zvyk. Já se to snažím, jasně. Jenom si to prostě nějak jako připodobnit. Myslím, že se učí ty věci tady během tohohle a je to, ty vole, teďka je to takový, jako už to už se cítím ve blbě, ale je to možná jeden z důvodů, proč ta společnost tak nějak se nevyvíjí, že jo, ale zůstává pořád stejná. Jo. Že jako jenom se učí, obkukávají to, co tam je, ale už se neučí nebo jakoby nemají ani ten drive jako učit se něco novýho. Tak Papuánci zřejmě tam zůstanou v té lokalitě stejní dnes, jako byli před, já nevím, kolika stovkami let a budou možná za několik set na let. Na druhou stranu, o kom by akademická obec na západě furt psala. Že? Jo, jako myslím si, že ten antropolog, který je našel, tak ten z toho jako má takovou radost. To je spíš otázka, jestli jim to chybí, že? Jestli prostě si jako, jestli to opravdu funguje tak, jako že si třeba ty děti chtějí hrát a opravdu jako pálej, podobně jako Petra, že jo? A, jo. Oni tam jako pálí. A nebo jestli prostě tím, jak je to tam zařízený, tak ani nemají tu potřebu, jo? Já si myslím, že právě tu potřebu mají. A že vlastně je to takový jako nepřirozený. No oni to vyřešili šalamonsky, a to sice, že na místo hraní jako hodnotu tam ustanovili práci, že se jako musí pracovat, že i nejmenší děti musí pracovat, a který už jsou schopni něco dělat. Takže v rámci toho jako nehrajou si, že jo, ale makaj. A potom teda mluví jenom o tom, jak makaj. Něco jako my, když jsme jako někde v hospodě, že jo. Si. Což je ale jako fascinující. Já musím říct, že jako samozřejmě se ptáš, jestli tím o něco přicházejí. Samozřejmě z našeho pole tím přicházejí o dost a takový ty studie o tom, jak prostě to hraní formuje, jak jsi to říkal, všechny ty možný sociální a sociální věci, tak si myslím, že vycházejí z reality. Na druhou stranu tohle prostě, to je taky naše oblíbená hláška different country, different customs, jo, a že prostě, že to, kdyby to zakazovalo jenom z nějakého úplně pošáhaného, já nevím, třeba náboženského hlediska, že kdo si hraje, tak pokaždý, když zalevluješ, tak Bůh zabije koťátko náš, tak to nedělej, jinak ti spalíme obě ruce, tak to je divný, ale když to nahrazují nějakou jakoby jinou hodnotou, která jako je taky poměrně důležitá, a tak mi to nezní, jako nebral bych jim to, jo? Je to prostě, jo, je to úplně jiný fungování. To není jako kontraproduktivní, jo? Jestli kdyby řekli, hele, když tu práci uděláš jako líp, rychlejc, tak si budeš moc hrát, tak jestli by nezískali motivaci a jako neměli to, se vlastně jakoby líp. Jo? To jsou podle mě jako dost jako západní jako hodnoty, které oni no tam asi úplně neřeší, podle mě. Protože jako ve chvíli, kdy nemáš jakoby tu odměnu, že jo, tak ztrácíš motivaci, takže jako sice pracuješ, ale pracuješ hůř. To a to jako, si myslím, že jako funguje všude. Jo, že? Já to úplně si nemyslím, tam je prostě jako, to musíš udělat, protože jako musí to být udělaný a dejme tomu, že když se to neudělá, tak prostě já nevím, už nebo kopu nějaký pole, tak prostě nic nevyroste, jako prostě nebudou to jídlo mít, jako tohle je ten hlavní motiv, jako, že to musí být prostě udělané. A ty si myslíš, že to tam je jako opravdu tak na hraně, že kdyby někdo jako na hodinu denně jako přestal, tak se to celý zhroutí? Ne, to není na hodinu, vždycky je tam co dělat, jako děláš tohle. Ale jako třeba ti tady píšu odměna, že ti nespálej ruce, to je docela dobrá odměna. Že? Tak si je spálím sám, ty, no. Takže jako Petr to aplikuje už sebe doma. Dneska jsem hrál. Vželi si vařící vodu na ruku. Ne, ale jako víme, jaký problémy vznikají z toho, když se snažíš aplikovat západní hodnoty na hodnoty úplně vytržený. A samozřejmě z našeho pohledu je prostě taky si myslím, že jak říkal Lukáš, že nastavit ten systém tak, že prostě já si spíš takhle, hlavně myslím, ne ani tak, že musíš motivovat to odměnou, ale že prostě to hraní je přirozený, že prostě se v tom nějakým způsobem
vybiješ, realizuješ cokoliv prostě mezi hraní počítáme sporty, že jo, jestli mají zakázaný i sporty, no tak to už je jako to úplně mimo. Na druhou stranu, jestli celý den dřou, tak asi už je, ani pak nenapadne ty děcka potom někde jako běhat moc, a to. No. No, je to, jsou to takové jako divné zprávy ze vzdálených oblastí a tak pojďme. Na druhou stranu, já bych teda zakázal spoustě lidem u nás jako hraní, hlavně jako diskutérům některým bych zakázal hrát, aby o tom se nemohli. Jo, takže s tím pálením rukou bys... A ty ruce bych jim pálil. Jen co by se dotkli klávesnice, lidi. Takhle, ne zakázal hraní, zakázal bych jim psaní. Za každý napsaný komentář popálená jedna ruka. Přijde Poláček. Kdyby se třeba dělali takový jako klávesnice, které by byly rozpálený, takže když bych chtěl jako něco napsat, tak by jako to pálilo, takže by si rozmyslel, by se co píše. Jako, nebo by se přehřívali, víš co, jako když střílíš v FPSku moc dlouho z nějakého jako kulometu, tak by se ti, když bys psal moc jako komentářů, tak by se ti to přehrýval. A klidně i pro nás autory, kdyby jsme psali moc jako dlouhý články, tak by se nám to taky Teď pojďme k tomu hraní, který je nám trošku geograficky bližší, a to sice ke Stalkeru dvojce. Protože ukrajinský bloger Sergej Galionkin tvrdí, že Stalkera 2 koupila Bethesda, práva jakoby na tu hru. Tomu člověku Galionkinovi můžeme celkem věřit, protože on to byl, který provalil i to, že GSC jakoby se rozpadá, že jo, nebo že je tam s tím nějaký problém velký. Taky. A tady na tohle to, pojďme si popovídat tady o tom. Stalkera 2 koupila zřejmě Bethesda. Je to dobrá zpráva, nebo je to špatná zpráva, nebo jaká to je zpráva třeba pro Lukáše jako fanouška té hry? Je to ambivalentní zpráva, když bych se k tomu měl postavit objektivně. Pro mě je to docela dobrá zpráva, protože já s Bethesdou nemám takový problém, jakým s ním valna, nevím, jestli většina. Já s ní nemám poměrně, problém. Já nemluvím o nás, já mluvím o lidech. Ale například, když jsme se tady bavili o nějakém tom předchozím tématu, tak lidi tady velmi svorně se shodovali, nějak se tam rozběhla diskuze na téma Fallouty. A jak prostě ta trojka, jak to ta Bethesda úplně pomrvila a že zaplať pánu, že ten New Vegas aspoň, ale ten engine od té Bethesdy a hruza. A já jako, není to, že bych neviděl ty chyby, které tam ty lidi vidějí taky v těch hrách od Bethesdy, ale nevnímám to prostě takhle tak strašně negativně. Já jako upřímně rozumím tomu, že s tím někdo není spokojený, nerozumím tomu, že někdo tu firmu chce prostě zapálit a rozdupat a pohřbít a říká, to jsou největší zrůdy. No, ona Bethesda v poslední době udělala pár jako přehmatů. No, udělala možná pár přehmatů a jaký. A na druhou stranu prostě podporuje projekt jako je Dishonored, který se zatím rýsuje velmi dobře. Zaplať pánbu, jako a já si myslím, že právě proto... projekt jako bylo Prey 2. No, tak ten projekt jako nechcípnu, prostě evidentně byl v nějakých problémech a ta firma to nezařízla. Tam nikdo z nás, jako tam nikdo z nás neví, jako tam může být naopak Bethesda, můžou být ty hodný, byť já neříkám ani jedno, ani druhý. Ale chci říct, že podle mě Bethesda je firma, která má jakousi takovou zkušenost, podle mě docela dobrou s otevřenýma světama, na tohle by spousta lidí řekla, že mají hroznou zkušenost s otevřenýma světama, že je neumějí. Podle mě je umějí, já neznám moc firm, který by dělali hry tohohle typu a který by byly takhle otevřen tou modování, byly dělaný jako s tou filozofií toho, že toho, ať si to zmodujete a zároveň jako drželi pohromadě. Podle mě to prostě nejsou korty poslední, to nejsou hry, které by byly prostě mně přijde, ty lidi nehráli nikdy třeba ruskou hru, aby viděli třeba Stalkera, aby viděli, jak vypadá rozpadlá hra hned po vydání, jak trvá, než se prostě dopečuje. Já na druhou stranu rozumím tomu, že prostě Stalker je série, která má strašně výraznou tu východoevropskou patinu a teď jako ta zpráva, že to bude mít pod palcem někdo na západě, tak jako je rozhodně, může to dopadnout všelijak. Ale já jsem celkově optimista, nezávisle na tom, jestli to je Bethesda nebo někde jiný. Já myslím, že je dobrý pro tu sérii, že se jí chytnul někdo, kdo evidentně má zdroje na to dotáhnout do konce. A věřím, že zrovna Bethesda je firma, která sice byť tam určitě nacpe nějaký kompromisy, které budou těm ortodoxním fanouškům vadit. A i třeba mě bude připadat, že tím zabijou toho ducha té jedničky. Nebo ne zabijou úplně, ale prostě nějakou přiškrtěj. Tak pořád jako je šance, že vznikne jakoby solidní velký titul. A teď je teda jenom otázka, že tam že jsou kolem těch práv, jsou prostě strašní čachry. Právě, že tam jsou různý čachry kolem toho, jak to vlastně přesně... Ne, jednak je to pořád prostě fáma. No, řekl to jeden člověk. A přestože teda předtím třeba měl nějakou pravdu, tak furt je to někde na úrovni, jedna paní povídala. No, Bethesda to jako po dotazu nekomentovala. Oni řekli no comment, ale to udělali už poprvý. Jo, kdy to popřel sám ten Grigorevič, jak se jmenuje? Majitel GSC. Tak jako jistě, že když se ale teda přijmu to, že teda Bethesda má právo zatím údajně teda podle toho člověka má právo dělat hru nebo hry, zatímco ten člověk z GSC pořád má práva na ostatní merchandise a knížky a tak dál. Tak první věc, když ne Bethesda, tak jako asi
tolik těch jako zájemců tady z těch stající oblasti velkých firm zase nebylo. Což je logický vzhledem k tomu, že Stalker není nějak komerčně jako brutálně úspěšná série, co si budeme povídat. Toho prvního ještě díky marketingu THQ se podalo docela solidní množství, ty další dva stály prodejně víceméně za prd. Což je taky jeden z důvodů, proč ta série prostě skončila. Jako, jo. Ty další dva díly, možná bych i zvládl chytit spoustu lidí, kteří teď dřebou, že to má Bethesda, tak bych je zvládl chytit za slovo, kdybych měl ty nervy a dohledal si jejich příspěvky třeba u recenzí těch dalších dvou Stalkerů, že jo. Prostě svorně tam říkali, že jako není to jednička, ne, nebyla to jednička, je to moc střílečka, prostě absolutně nekonzistentní pohled na tu sérii má spousta, neříkám, že všechny, jo, ale spousta těch jako lidí, co se označují za prostě hardcore fanoušky, mají nekonzistentní pohled, prostě tohle se jim nelíbí, tam to se jim nelíbí. A Bethesda na to konto se vůbec nebudu vyjadřovat, protože posuzovat firmu podle nějakého konceptu dobra a zla je úplně jako cestný. No, lidi taky hodně nadávají na ten engine Gamebryo, že jo, který je tady s námi už jako od roku 97 a běžel na něm teda právě Fallout 3, New Vegas, ale jasný. I Oblivion nebo Morrowind. Pohodě, já jakoby asi to není nejkrásnější engine na světě, na druhou stranu, na rozdíl třeba od Dana, já jsem ze Skyrimem byl poměrně spokojený. A jen je tak nejkrásnější, ten engine má jakoby velký limity, který občas vystačí. Ano, to já si má, myslím, má limity na druhou po stranu. Po estetický stránce, podle mě jasný. Skyrim je prostě strašně pěkná hra. Jo, dobře, ale budíš, to máš pravdu, prostě, že to nemá vlastně ani s tím společným. Na druhou stranu, otázka vkusu, že? Na druhou stranu, evidentně ten engine je dost srozumitelný na to, aby byl vhodný prostě pro modování, že? Dejme tomu, že by si vybrali nějaký jiný engine, který by neměl limity. Což ale Stalker, já nevím, co to, Stalker jak se měl ten engine, ale taky se dá modovat nejvíc. Jasný. Podle mě, jako vidím, až to bude dělat Bethesda, jak tam Stalkeri budou chodit pospátku. Na druhou stranu to by nebylo zase taky rozdíl oproti tomu, co vyváděli nejenom Stalkeri v té původní hře. Jako, já si myslím, že vlastně se potkali dva světy zabagovaný, který by si měli velmi dobře jako rozumět. Jo. Ale chci říct, lidi to tady píšou v tom chatu, že jim jde hlavně o tu atmosféru a o to udržení, a to je podle mě ten. Ta otázka, jestli Američani dokážou, a já si myslím, že ne. A proto bych si představil jako ideální situaci, a to neříkám, že si myslím, tady mi někdo psal, jak jsem naivní a takhle. Samozřejmě, že ta šance, že to takhle dopadne, je velmi nízká. Na druhou stranu prostě je tady příklad Dishonored, kdy uvidíme samozřejmě, jak se to vyvíjí jako celek, ale zatím se to zdá, jako, že to míří správným směrem. A ty, že jo, tvůrci, když jsme se s nima bavili, tak si to pochvalovali, že jo, my jsme se jich ptali, jak moc museli osekávat ty svoje ambice, třeba jenom jak ten svět má být jakoby esteticky udělaný. A naopak měli ze strany, nebo aspoň se tvářili, že ze strany Bethesdy tam bylo takový jiné, jako cokoliv vás napadne, přijďte s tím a zpět do té hry pod tlakem, to jo, aby to bylo co možná prostě nějakým způsobem nejvíc jiný. Jo. A pokud je Bethesda nějakým, nebo ty lidi, kteří se na tom budou podívat, jsou nějakým způsobem rozumní, já myslím, že pár rozumných lidí v té firmě pracuje, vedle těch pár bláznů, tak by mohl vzniknout ten scénář, že by na tom dělali Ukrajinci. Jak, proč by na tom dělali Ukrajinci, když dělají svou vlastní hru, že to nedává smysl. No to je část, to není komplet, že jo? To je, jak ten tým se komplet vzal, komplet, prostě jako šli dělat Survarium. Všichni. Jako, no samo. Fakt. A druhá půlka z nich dělá Metro, že jo? To jsou ti, co dělali na prvním Stalkerovi, že jo? Tak teďka momentálně takže by tak počkáš, to dodělají, ne? Jako, takže se budeme dělat jako nakonec Fallout 2. Stalker. Že bylo krásný, by to prostě, že jo, platili to amíci, dohlídli, amíci by stejně tak jako na Stalker museli dohlídnout, nevím, týječky, co jsou zač, ale prostě západáci, aby to ty Rusové nějakým způsobem dodělali. Počkej. Aby to vůbec vyšlo. No, dopověz to, já pak ne, si tomu řeknu myslím, že to by podle mě byl ideální scénář, že prostě Bethesda dodá prachy, dodá prostě žrádlo, krmení, nebo jak to nazvat, dodá vodku a udělají to, nebo budou to mít v ruce lidi, který mají v sobě třeba nějaký emigranti, prostě lidi, který budou rozumět tomu, nebo udržejí to, co udělalo Stalker výjimečným, což podle mě ani tak, samozřejmě byl to i ten otevřený svět, ale podle mě to byla hlavně ta atmosféra, která je prostě úplně jinde. A myslím si, že to, že to dělá Bethesda, neznamená automaticky, že ta atmosféra musí chcípnout. Tak, to je jako jedna věc. Druhá věc je, můžeme se tady bavit do nekonečna o tom, jaký ve výsledku teda byl ten východoevropský nebo ten ukrajinský vklad na prvním Stalkerovi, který by nikdy nevyšel prostě bez THQ. Ta hra byla, ten projekt byl totálně zajebaný s prominutím a nebýt producentů z THQ, čili Američanů, který to prostě osekali, který do toho zasáhli velmi výrazně, tak to prostě nikdy nevyšlo. A teďka se můžeme bavit o tom, jaká byla ta jejich míra
jak moc vstoupili i do prostě do té atmosféry, protože každý jako větší zásah do toho, to jestli by jim řekli, tak tuhle oblast pryč, to nestíháte, tohle pryč, to ovlivňuje i atmosféru, prostě tady tyhle věci, takže jako víš co, Bethesda nikdy nedělala hru jako stalker, jako myslím tou atmosférou, jo, když prostě jednak teda... Tak ani tím samotím, na druhou stranu má... Dělají fantazii, jo, tam prostě bla, bla, bla. Fallout, ačkoliv tady lidi budou protestovat, tak jako zvládli prostě jako tak nějak solidně. Tak, taky tam měli chlapíky, kteří seděli kolem ohně, že akorát nedrnkali na kytárku. Jo, a jsem si stoprocentně jistý, že když budou dělat stalkera, tak minimálně jako zase částečně navážu na to, minimálně budou chtít jakoby nějak navázat, to znamená, že se aspoň v roli konzultantů prostě seženou někoho, kdo třeba měl něco společného s těma prvníma projektama a tak dál, protože oni budou chtít jakoby podchytit i tu původní komunitu, že? Jinak ta značka by jaksi neměla cenu bez těch lidí, kteří mají rádi stolka, prostě neměla, že? Takže to, ale jako dopředu je, jako, nevím, nějak mě to netrápí, že? Jestli, kdyby se to nepovedlo, tak se to nepovede, protože stolker je mrtvej, bez Bethesdy stolker mrtvej, tak jako tak, takže to je prostě že... zkusit, anebo to nechat, jako, chcípnout a hnít, že jo, tak jako odsude. Co se jenom teď mě ještě napadá, co se týče otevřených nebo relativně velkých s velkýma levlama udělaných střívaček s hutnou atmosférou, tak jako Bethesda má na kontě Future Shock, že jo, fantastické, ale na druhou stranu to je prostě 20 nebo kolik let, takže to jako, už asi ty stejní lidi nedělají. No ne, je potřeba ale taky... jako, že to svýho času to uměla jako nejlíp ze všech. Future Shock je jedna z nejlepších, nejlepší střívačka. To je právě to, my tady se furt celou dobu bavíme o Bethesdě, jako kdyby to byl tým jako 10 lidí, který udělal všechny ty hry, jako co Bethesda dělala. Ale... A všichni tam jsou ty, kteří umí jenom nakreslit ty bramborový ksichty. Že? Ale Bethesda je v podstatě jenom logo a třeba Todd Howard a celý jeho Skyrim tým nemá s těma ostatníma jakoby hrama, který tam momentálně vznikají, nic společného, takže jako říkat, podívejte se na Skyrim, jak je debilní, tohle bude taky debilní, je úplně debilní, protože ty lidi s tím nebudou mít nic společného, co dělají Skyrim. Jako, takže jako tyhle úvahy, které postrádají elementární logiku, mě fakt fascinují. Jako. To jo, ale říkám, na druhou stranu chápu ty obavy a rozumím tomu, že podle mě to dopadne tak, jak to dopadlo s Falloutem, že pro někdo to uvidí, že ta sklenice je z poloviny prázdná, a tomu připadá, že to prostě pošlapali nějakou značku, někomu bude, jako třeba nám bude připadat, že naopak z poloviny plná, že to prostě je docela solidní hra, mě prostě trojka bavila, New Vegas byl ještě lepší, ale nehledně mi to ani omylem bych tomu neříkal katastrofy. Vzít tady tohle, tenhle svět a napálit na ten engine, který poháněl Rage, protože tam by se to jako parádně to kombinovalo dohromady a kdyby vznikla takhle hezká postapokalyptická vlastně hra. S tím teda jako feelingem, s tou atmosférou, ty jedničky, nebo to, o čem tady mluvíte. Nebo ale já si, jako z mý strany to uzavřu tím, já jsem ochotný přežít i nějakou, jako, nějakýho napůl nedopečenýho stolka na to konto, že další titul už třeba bude lepší mnohem. Stejně jako to bylo u Falloutu, New Vegas by nikdy nevzniklo bez toho, kdyby tak uhromně neuspěla trojka, že jo. Jako, nebo potřeba si prostě uvědomit, že teďka byste neměli na čem uchcávat do prdele. Jasně, a tady jenom jako... Opět humor, aspoň tam ve Falloutu navítali draci pozadu, což je přesně takový ten syndrom toho, jako prostě je to dobrý vtip, je to něco jako na naši oblíbené netopíři, že jo, ono většinou, když něco lítá, tak se nám to líbí, ať to vítá dopředu nebo vzadu, ale prostě jo, jako, ale jedna věc, když se prostě po nějakým patchi se objevila jedna takhle jako legendární chyba a najednou se to jako je znamená, že ta firma neumí udělat dobrou hru, jako to je strašný zjednodušování, který je a generalizování, který mi přijde hlavně úplně zbytečný, jako jo, že já upřímně nerozumím tomu, proč má Bethesda tak až tak moc negativní, jako by teda... Nemá, to je jenom prostě... Já jsem na to narazil vlastně teprve, když já jsem to vidím všude. Já jsem skrze to jako viděl jako největší tyhle fanboy Bethesdy. Protože jako já tu firmu nějak jako mě baví některé hry, které mě bavily extrémně. A že by jako, co udělá Bethesda, tak je pro mě zlatý, to ani omylem. Jako, ne, to je potřeba se jenom podívat třeba i jinam, než na games jako do diskuzí. Aha, to je jako já už mám sílu, jako víš. Já myslím, že těch třeba přes 5 milionů lidí, co si koupilo Fallout 3, tak pár z nich jako aspoň si určitě bude myslet, že ta hra byla docela dobrá. To si hezky uzavřel. No, jsem tady usnul trošku. Co si o tom myslíš ty, Lukáši? No, já si o tom myslím, že se vlastně vůbec nic neví, že jo? Takže no, je jo. Celkem zbytečný o tom jako takhle dlouze. A proto nemůžeš dělat herního novináře, protože nedokážeš mluvit o něčem, o čem se nic neví. Takhle krásně dlouze. Tak já si tě zeptám jinak, co si myslíš o nový edici Baldur's Gate, té staré hry?
protože to je další tady novinka. Myslím, že zvolili nevhodně jako termín vydání, protože si myslím, že těsně předtím vyjde Inquisitor anglický. Sakra, no, jasně. Takže nevím, no. A to oni tam přitom udělali spoustu změn, víte to taky na iOS. Jaký změny třeba, Petře, tam jsou v těch baldurech, který tě nejvíc berou? No, změny. On třeba kooperace byla už jako v té základní hře, akorát tam to bylo tak jako nějak fungovalo, nefungovalo. Tady by to mělo fungovat normálně. Jsem zvědavý, jak jim bude fungovat teda slíbená hra jako PC, iOS. On je to cross-platformový. Ne? Android. Já jako nevím, vidím tam spoustu, to bylo možná... I na Android, jo. I na Android, no. To možná i to spíš jako... Ty by ses nad tím mohl, Lukáš, jako zamyslet. Mě jako z mýho laického pohledu totiž přijde, že tam je spousta jako dost zásadních rozdílů už třeba jenom v ovládání, jako, který... Tak, logic... nevím, tak že na Androidu jim to všichni ukradnou. Jo, tam to hlavně hrát spousta lidí, kteří nezaplatí, takže jim třeba budou přetěžovat servery, nebo jo, to, jo, tam může vzniknout jako spousta jako věcí, které třeba jako si úplně neuvědomili, jako, nevím, no, jako, určitě jako hraní síťový jako skrz platformy je jako velký problém, jo, takže třeba se jim to podařilo nějak jako elegantně vyřešit, ale úplně bych na to nesázel, protože třeba i na iOSu některé hry, když síťujou, tak to musí jako oba hrát na stejném deviceu, jo? Že nemůžou mít ani různý typy, protože že i na tom iOSu jsou ty device různě rychlí a prostě mají různé vlastnosti, takže ono jako ten multiplayer je vždycky jako oříšek. On to teda jako bude iPad, PC na iPhone to nebude, jo, ale... No tak, takže to by... teď je otázka, že na který iPady to bude, protože mezi jedničkou, dvojkou, trojkou to jsou taky jako šílený rozdíly. Jo. To je jako 386, Pentium a já nevím, Dual Core, jo, vlastně něco takovýho. Jo, a jestli to bude na tablety Androidí, no tak o tom možná nemá smysl se ani bavit, protože těch je strašně málo a většina z nich nefunguje. Takže jako, to jestli to není trošku zbytečná práce, no, jako podporovat Androidí tablety. No, no u jako data vydání Android platformy tam mají, jako, že to teprve oznámí a možná si to ještě rozmyslí totiž mezi tím. Nebo třeba čekají, že jako přijde nějaký jako geniální Androidí tablet, na kterém třeba nebude Android. Kolik verzí? Nebo já nevím. Ono to vlastně, když jsme se o tom tady poprvé bavili, tak jsme si říkali, ježiš, zase někdo chce jako přihrát polívčičku a vydat prostě jako starou úspěšnou hru na tyhle ty mobilní záležitosti. Ale ve skutečnosti těch změn, které tam byly provedeny, tak je mnohem víc než ta cross-platformovitost. Je tam nějaký dvě nové postavy, tam budou, že nový dungeony. Nejsou to prostě jenom kosmetický. Je tam změny, spousta kosmetických, oni říkali něco přes 400 změn, tak to je jako číslo, pod kterým si těžko něco představit. Jsou tam kosmetický, pak přidali v obsah, jako v diskuzích třeba lidi se čílili, že to je no, tak za půl roku udělali jenom tady tohle. Asi nemyslím, že tak úplně jednoduchý, jako do nějaký hry, která má nějaký svůj styl, jako dát dvě nové postavy a udělat tam. Možná je, možná není, každopádně. To je velký problém. Cokoliv je velký problém. To byl sarkazmus? Ne, tohle nebyl sarkazmus. Dobrý, já jenom tak... To bylo myšlený úplně vážně. Jako, jo. Takže jo, jako dohromady nějakých x hodin jakoby novýho obsahu. Proč ne, why not? Jakoby vzhledem k tomu, že to je Enhanced Edition a bude se prodávat za jako... sníženou cenu s nějakýma příjemnýma věcma. Mě by spíš teda zajímalo, jak to bude vypadat, páč z těch prvních obrázků jako tak nějak moc úplně nebylo rozeznatové, jak ta údajně vylepšená jako grafika, jak vlastně vypadá, ono to bylo všechno jako strašně zvrchu a tak dále. Já jsem z toho moc nepoznal, jo, ale já prostě si to rád zahraju. Mně totiž tady tohle přijde docela fajn. Trošku jako problém, že buď budu hrát anglického Inquisitora nebo Baldury. No, tak máš čas do září, že? No, je fakt, že to je potom na celou zimu, víš, tyhle ty dvě hry. Tak Baldura dohráš docela rychle. Jestli chceš, tak sice ta beta je uzavřená, už bychom neměli přibírat další, ale tak můžeš jít třeba do anglický bety. No. Bacha na to, Lukáš. Mně jako... se teď trošku zastavilo srdce, teda jako... No, se bojíš netopíru, je. Z toho nadšení, z toho upřímně. Bacha, to z tebe možná něco vyroste, ne, Lukáši, nějaký hrdina. Bacha, nezapomeň, že to říkáš do éteru, aby jako nevypadalo, že my mrtky máme prostě jako nějaký výhody oproti obyčejným lidem. Bacha. Což není pravda, jako i Decathlon jsme si museli koupit na tom iOSu, jo. Nedal nic tady, Luka, vůbec nic. Ale zase mluvíte sprostě.
Petře, co jsem řekl? Hlavně, že to všechno je zakázané, tyhle slova, no víš, co si řekl. Já teď si to fakt... No, to je dobře jině. Mrtky si řekl. No. A tak to není sprostý slovo. Jo, to není sprostý slovo. Aha, ok. Takže to je povolený v diskuzi na Tiskově tohle slovo. To pravda. Tam je povolený, no. No. Teda jestli to Bizi nezakázal. Skloňování. Bože. Posuneme se, hra vychází 18. září za $20 teda. A posuneme se teď na předposlední novinku, která už je teda vlastně stará novinka, protože jde o problém, který se stal Ubisoftu, když se zjistilo, že na službě Uplay, která je vlastně dodávaná ke každé hře na PCčko od Ubisoftu, takže je tam jakýsi prohlížečový plugin, který otevírá dveře do kořán hackerům a prostě vpouští takové ty živly na vaše počítače. Ten problém je nicméně už dneska vyřešen, ale zůstávají tady docela zajímavé otázky. Za A, co tam ten plugin vůbec dělal? Nevím. Já tady tohle to hrozně nechápu, jak je možný, že, tak podle něčeho u Uplaye, což je nějaký program, tak máš přifařený nějaký prohlížečový plugin, který se ti nainstaluje úplně někam mimo, než do toho programu a škodí. Nevím, podle mě to teda jako já a priori většinou nevěřím konspiračním teoriím jako o sledování a sběru informací, přestože vím, že probíhá, ale většinou je to něco, čeho se dá všimnout, akorát člověk nedává moc pozor. Tady tohle si myslím, že to byl nějaký... Dělají takový ty lidi s košťatama ráno na ulici, jo, sbírají informace. Tohle si myslím, že třeba byl jako fakt... Já tady bych docela věřil, že to byl nějaký programátorský renonc, jako věc, kterou oni používali, dejme tomu během vývoje, a nebo je to prostě pro vývojáře. A pak to akorát jakoby úplně nevyseknuli a nějak to začistili a nechali to tam být. Nevím, jako já vzhledem k tomu, že na to nejsem odborník, tak se mi do tohohle jako těžko úplně proniká. Že? Jakož to člověk, který léta nosil tričko vláda ti lže nebo něco takového, tak se divím, že jsi teď takový jako mírnej v té paranoje. Já souhlasím tady s Pavlem s těma metařema a od té doby jsem hrál Gabriela Knighta prvního, tak nevěřím nikomu s tamtamem. No tak to je samozřejmě divný. Včera jsem viděl dva takový. To vlastně jako takhle ten skandál, jako je malý vám dosela hraje do karet, že jo? Aby se lidi víc zajímali o vaše hry, které nemáte DRM. No tak jako to trošku přehnal asi, že jo, ale tam prostě, že jo, ten program určitě nedělal jeden programátor, určitě to dělal prostě nějaký tým, protože že jo, to dělala velká firma, takže to nemohl dělat jeden, když by to jeden zvládnul. Určitě se během toho vývoje tam nějaký programátoři vystřídali, protože v těch velkých firmách je velká fluktuace, takže oni možná ani nevědějí, že jo, co v tom programu všechno je a prostě někdo si tam mohl něco přidat, chtěl něco vyzkoušet, no pak ho vyhodili, tak to tam zůstalo, že jo, to jako, to si myslím, že se může stát, jo, zvlášť když, že jo, tohle není přímo, že jo, jako hra, ale je to prostě nějaký nástroj. No je to jo, něco, takže, co musíš mít, že jo. Jako, no jasně, ale jako, že to prostě, že jo, nedělá nějaký tým, který jako ví, co chce, že jo, ale že tady jako určitě, že jo, na ně bylo jako spousta požadavků od těch jednotlivých tvůrců her, od vedení, co to všechno má umět, jo, teď se to určitě jako každý týden v pondělí na velký poradě měnilo, že jo, takže... A tě Lukáš, jenom poprosím, nevím, jestli to je nějaký vývojářský morál, aby sis taky nehrál s tím kabelem, jako si s ním hraje Dan Vávra. No jo, no tak jako... Kdyby si měl vlasy, můžeš dělat takhle. No to děláš, protože jsi si ostříhal, že jo? To já jsem pozoroval už při minulým, jako jak si furt jako, si říkáš, kde ty vlasy mám, proč jsem si jenom ryček. To je takový ten, jak jsem říkal, fantomová nemoc? Ne. Jo, když přijdeš o končetinu, no že tam prostě jsou, no ještě jako. Tam, no, řekni, tam, kde ty vlasy jsou. Co se ti jenom zdá, že tam nejsou, hele. Jsou tam a nemusí se mejt, jako jo. Cyberpunk. To je nám to přišlo divný, že chodíš kolem a říkáš, že jsi ostříhaný, a ty tam nejsi ostříhaný. Přitom je plešatej, že Jakou zprávu tady ta věc kolem toho Uplay vysílá jakoby hráčům nebo třeba i vývojářům, jako to je... No dodávejte si bacha. No jasně, no, že to jako snižuje to důvěryhodnost jakýhokoliv takovýhleho systému. Určitě jako souhlasím, na druhou stranu já bych to... Říkal Lukáš. Zneužil to někdo? Jako, ne, jako nestihl prostě, to. Jo, že, nestihli to. Jo, prostě takových jako... různých jako bezpečnostních děr, to je prostě ve všech systémech, pořád se to objevuje, pořád se to záplatuje a prostě ten průšvih nastává, pokud si toho jako dlouho nikdo nevšimne, nebo se o tom ví, nebo praví to a někdo to začne nějak aktivně zneužívat, jo, takže. Čili já bych to zase nedělal. Já bych v tomhle jako... případě teda nechci říkat, že to je jako úplně přiznávat kredit Ubisoftu, ale to, že to teda opravuje docela rychle. Možná to nebylo nic těžkého.
tak je ještě jako docela dobrý znamení. Mě to jenom totiž připomíná všechny ty zbytky různých kódů, nedokončených rovní a questů, co zůstávají ve hrách a jakoby nevysekává se to, pryč jen se to začišťuje. Což je takový ten pozitivní případ díky tomu, jenom abych tady připomněl, že konečně tým nějakých nadšenců dodělal takový ten restaurátorskou práci na tom modu pro druhý Kotor. Tak to je jakoby opačný příklad. Využili právě toho, co tam někdo, ať už schválně nebo lajdácky, nebo z nějakého důvodu nechal. A použili to pro ten dobrý případ. Tohle byla bohužel jakoby opačná situace, ale evidentně se to stává jako všude a pořád. Jo. Tak ono je to strašně nebezpečný, že jo? Když jakoby dělají tu hru, teď tam mají spousty jako různých asetů, teď se rozhodnou, že něco nepoužijou, ale jako kolikrát si jako nemůže ten vývojář být jistý, jestli náhodou se to na něco přece jenom někde jako nebude používat. Tak ono jako než jako všechno smazat a začít to znova testovat, jestli někde něco nechybí, tak jako to tam nechají. Necháš to být, jako, vlastně už teďka není jako problém, jestli ta hra je na dvou nebo na třech disketách, že, že jako to už moc neřešej. Že? Nemám disketovku tady. Poslední novinka, kterou tady máme, se týká nové hry od autorů Dear Esther. Ty se jmenují The Chinese Room, tuším? Jo, a ta hra je v češtině Jelen Esther, který někdo protýkal. A jejich nová hra se jmenuje Everybody's Gone to the Rapture, běží na CryEngineu 3 a bude nejen o tom, co se děje po konci světa, ale i o tom, co se děje před ním. A protože o těchto těch věcech ví pravděpodobně jenom Bůh a Petr Poláček, tak Petr Poláček řekne, co se děje po konci světa tady v této hře. To nevím. Ale ta No počkej, bacha, po konci světa, během konce světa. Během konce světa, možná i po konci, každopádně mě jako takhle. O čem to je, Petře? O čem to je? Je to o tom, že ty, nevíme, jestli to bude nějaký hmotný člověk, nebo budeš duch, nebo co to bude, zažiješ uprostřed anglického idylického venkova nějakým způsobem konec světa. Bude tam s tebou 6 dalších osob, duchů, čehokoliv. To ještě jakoby nemají úplně rozmyšlený. A cílem jako vývojářů je ti jakoby možně ukázat prostě, co se děje. Jako, jo? Což je docela zajímavá premisa, za který úplně nevím, jak udělají něco jako hru. Protože řekli na rovinu, že nechtějí opakovat prostě Dear Esther, kde si opravdu... Tak a k tomu jsem chtěl jako dojít. Dear Esther byla taková, jaká byla. Ten, kdo dobrý, jí hrál, pěkná koukačka, i z našich posluchačů, tak pravděpodobně teď se orientoval trošku víc v tom, co si říkal, protože ono je opravdu je to takový zážitek. Je to trošku jiný. Nicméně bylo to tam jen ochození a byla tam nulová interakce v podstatě. Zatímco tohle to má být teda přesně naopak a k tomu funguje, slouží i ten CryEngine 3, že tam budeš moc pohybovat prakticky úplně s čímkoliv. Mělo by to jít, respektive ten záměr jejich je aspoň takový, že budeš mít fakt rozlehlou krajinu, údajně prostě, než to přejdeš, tak je 20, tak ti to bude trvat 20 minut, a to je jedno, prostě budeš mít velkou krajinu, snad i klasickou interakci prostě s předmětama, a to si rovnou říkáš, tak asi ta interakce bude k něčemu sloužit, takže asi budeš třeba plnit nějaký úkoly, tím ovlivňovat teda, co bude dělat v ostatních těch 6 entit, co tam budou existovat v tom světě, a možná třeba se časem zjistíš, jak je zmanipulovat tak, aby si se vyhl tý apokalypse. Každopádně sami jako říkáš, že tyhle mechanismy úplně nemají ještě rozmyšlený, protože tvrdí tady tuhle věc o té interaktivitě, na druhou stranu říkají, když si stoupneš do prostřed a budeš tam celou tu hodinu, což je mimochodem časový limit na jednu hru. To jsem chtěl dojít, škoda, že jsi mi to takhle jako vydloubil. Tak Lukáš to vystříhne. Ne, vůbec. Tak říkají, že i když si stoupneš a budeš stát, tak prostě bude se tam něco dít a vlastně i tím stáním jako něco ovlivníš, což už mě přijde jako takovej trošku marketingový jako blábol, protože mi to... Že konec světa trvá hodinu. Délka herní seance je hodinu. Konec světa trvá hodinu, to myslím, že se stane takový jako úzus. Ale který... to, že jako tam, když si stoupneš a prostě hodinu čučíš na mraky a něco tam se stane nebo nestane, tak to si odvyprávíš ten hodinový příběh. Jako, ty jo, ale... A to je jako, a myslím, že o to jde, aby, že ta hodina, která omezuje to hraní, tak je tam kvůli tomu, aby si pokaždý zažil něco jiného, aby si pokaždý třeba měl jeden a ten samý úkol, ale šel k němu jinak, jestli ještě ten svět bude třeba trošku generovaný, což by bylo hezký. Měl by být.
Jo? Měl by být, ne, asi částečně, ale jednak proto je to prostředí tak rozlehlý, aby si nestihl za tu hodinu prostě to prolíst celý, aby si stihl prolíst jenom a udělat jenom něco a po každý teda to bylo trošku jiný. Je to takový zatím jako strašně postavený na ideích, co znamená jako dost na vodě. Hmm. Ale mě prostě na tom uchvátil mě na tom ta možnost, jakože budu moc pozorovat, jak prostě naprosto v krajině, ve které to nečekáš, protože na to nejsi zvyklý, že jo. Apokalypsa znamená ve hrách, ve filmech, všude, jakože všechno rozbořený a je to ve městech, aby bylo vidět, jakože se něco a boří. Řekli, jak, jako, jaký typ ne, konce světa to bude? Neřekli se věc toho skrýnu, že tam je zatmění slunce, ale to obvykle ke koncům světa samo sobě nevede. Nic, tak, no. Jako, jak říkám, je to pak jako postavený na vodě, ale... Jestli je to postavený na vodě, takže jako potopa? Já nevím. Stojí vám to trošku, no, trošku jim to plave. Trošku jim to plave, ale... Ne, neví se nic, no. To, co se o tom ví, tak to na ně musí klást neuvěřitelné požadavky jako pracovní, že jo, protože D-Rester byla přece jenom o chození koridorem a o poslouchání hudby a poslouchání toho mluveného slova, zatímco, takže asi podstatně jednodušší než tady tohleto, kde tam budou muset vymyslet tolik kombinací. Takhle. Asi. Zatímco v rozhovoru, ze kterého jsou čerpány tyhle informace, tak jako říkají, že třeba příběhové věci budou řešit až jakoby postupně, protože vždycky to tak dopadne, že řešíš až postupně a před koncem, že teď mají hotový jako nějaký základní mechanismy, který ale už jakoby jenom takhle nastřelili a blíže nepopisovali, že si začínají hrát prostě s tím CryEngineem nebo hrát, že začínají vytvářet materiály do toho jako asety. Ten je jako nějak jako zadarmo nebo co? CryEngine má něco podobného jak Unreal, taky tam mají nějakou tu, takovou tu indie předlicenci, že prostě pak jste vysajou prachy až z toho, až překročíš nějaký limit prodaných kusů a něco prodáš, takže to... Jo, jako víš co, díky tomu, jaká byla D-Rester, tak věřím, že jsou schopní takovýhle mimozní projekt jakoby dodělat, že to nezůstane na papíře a mohlo by to být zajímavý. To řekl Petr hezky, věď, Lukáši? Že? Já myslím, že... No, já jsem ještě nikdo nikdy přede mnou neřekl. Rozhodně víc než na Machine for Pigs, protože mě Amnesia celá ta série tolik jako nenadchla jako ostatní. Takže já jsem spíš zvědavý na tohle. Vždycky si to musí říct prostě. No, no ne, tak chtěl jsem, rozumíš? Kdyby Amnesia mě nebavila, tak prostě prasata, jako já musím, jo. Víš, ještě dneska jsem nenakresl prasátko. No, a jsme tam, kde jsme byli. A tím skončíme naší novinkovou sekci a přesuneme se na dotazy. Zatímco my si tady odskočíme na cigáro, tak no. Prosím Lukáše, aby vytípával dotazy z chatu, kam mu je pište. Aby cenzuroval dotazy z chatu. Hlavně ty, které jsou nám nepříjemný. Ty Lukáši vycenzuruj, na který se nás vždycky ptají. Jasně. Se potíte jako prasata, přesně to jsem chtěl říct. Jak se potí prasata? A po krátké pauze, kterou jste vlastně v tom střihu ani nezaznamenali, jsou tady dotazy. Z mailu můžete je posílat na games... Ježišmarja, jsem zapomněl mail. podcast@games.cz. Šikovnej, viď? Potom můžete posílat Lukášovi taky, můžete volat na telefonní záznamník, který má číslo 226 258 505 a můžete se samozřejmě ptát v chatu. Tak zatímco tam Lukáš sbírá pořád ještě ty dotazy z chatu. Už jsem je rozbíral. Už se nazbíral. Jo, je jich dost a dost. Už sebral informace. Mám to tady všechno pozbírané. Tak si přečteme ty, který přišli do e-mailu. První je od Ovcomrda. Dobrý začátek. Jo. Vidím, že troll fakt dneska valí, Petr mašina pro ovcomrdy. Petr Poláček alkoholik, není. Prosím tě, ovcomrd by se rád zeptal na pár věcí týkajících se podcastu přímo. Neuvažujete, že byste na některý podcast nechali čtenáře Games.cz vybrat hosta Fight Clubu, například v nějakém hlasování? Nereální. Nebylo by možné, aby diváci sledující natáčení podcastu mohli sami vybírat témata k diskuzi? V chatu by mohli psát návrhy, které by moderátor sledoval a vybíral ty nejlepší. V chatu ne, ale a priori to není špatný nápad. To by se musel dělat během toho týdne, během toho podcastu. Ale je to ošemetný, protože musíme vybrat něco, co, jakoby, k čemu máme co říct.
Hele, ale o to jsme takhle tu jo. diskuzi, která je na Games k Fight Clubu, tak jsme vždycky jakoby zdůrazňovali, že má sloužit i tomu, že tam lidi můžou nadhazovat témata. Samozřejmě. No, jako, navíc jako děláme to přes dotazy, jako na konto vašich dotazů. Se často rozjede něco. Hlavně těch jako. E-mailových teda, jako, takže jestli opravdu chcete, abychom tady probírali nějaký konkrétní téma, tak e-mailem, že, pokud se sejde třeba nevím, 2-3 nebo víc jakoby požadavků na probrání něčeho, tak je logický, že to asi jako probereme. Že? No, k dotazům je tady od Ovcemrda i poslední připomínka. Nebylo by na čase trochu přepracovat systém dotazů? Do mailu jich moc nepřijde, neboť nikdo neví, kdo bude hostem příštího podcastu a tak se vlastně ani nemá na co ptát. V chatu během natáčení pak spoustu dotazů přehlédnete, další ignorujete, neboť po hodině a půl natáčení už toho máte plné zuby a to si myslím, že je škoda, neboť v chatu jsou mnohdy velmi zajímavé dotazy, jenž vyplynou z probíhající diskuze. Na to můžu odpovědět já, protože ty dotazy z chatu většinou vybírám já a nevybírám je na základě nějaký únavy nebo neúnavy. Prostě Ovcemrde, to, co tobě připadá zajímavý, když to já nevyberu, tak mě to prostě zajímavý nepřišlo. Jako spousta těch dotazů se opakuje. Spousta těch dotazů je takových, teďka se objevilo, kdy přijde tady ten host, kdy přijde tam ten host, přijdou tyhle dva hosti někdy dohromady. To prostě nejsou dotazy, které potřebuju. Já často na to odpovím přímo do chatu, na který jde odpovědět, takže třeba prostě nevíme. A spousta prostě těch dotazů, nebo dost těch dotazů, byť si myslím, že jsem velmi benevolentní, tak prostě když se nepřišlo, tak se nepřišlo, protože mi nepřijde dost dobrý, nebo nepřijde mi, že bychom o nich mohli říct něco dobrýho, ty dotazy sami o sobě můžou být v pohodě. A nebo druhá věc, že už jsme na ně odpovídali v nějakých nedávných dívech, a nebo třetí věc, že a to už často, jak teďka tady vidím, dál lidi píšou dotazy, už jsme dotazy ukončili jako v určitý fázi, protože nemůžeme tady sedět dva, ale byť jsme to jednou udělali a taky to tak dopadlo pěkně. To jste leželi, ale spíš ne. To jsme spíš leželi, ne, ale prostě dotazy od určitý chvíle do určitý chvíle a prostě vyberu ty, kterými přijdou, že mají nějaký potenciál, aby jsme mohli na ně buď aspoň odpovědět, anebo odpovědět zajímavě. Další série dotazů je tady od ideálního pesimisty. Do toho mailu nám psali sami zajímavější. V poslední době uvažuji o budoucnosti hraní a zejména u herních konzolí takzvané nové generace se nemohu ubránit velké skepsy. Hlavně jsou-li jejich výrobci ještě v pozici, kdy svým zákazníkům mohou přinést něco jiného než zklamání. Řekneš komu něco? No tě neposlouchal teďka. Aha. Na co, že se stoptal? Tady prosím tě, ideální pesimista. Na nový konzole. Se ptá, nebo respektive říká, že se nemůže ubránit velký skepsy ohledně nový generace konzolí, protože tak jako záleží, výrobci... Záleží, já se nebudu hrát s tím kavle, záleží, co jako myslí tou novou generací konzolí. Jo. Já si myslím, že třeba teďka výučko, který bude na Vánoce, tak byť jako výkonem to asi nebude nic převratného, tak si myslím, že to může být jako výrazný posun tím přístupem ke hraní. Že? Takže a ta konzole se mi moc líbí a myslím si, že to opravdu zase jako posune některý typ jako žánru a hraní jako docela dál. No. Mm-hmm. OK. Jo, pozor. To není 6 otázek, to je 6 odstavců. Mm-hmm. Aha. Wait. Já myslím, že Lukáš jako odpověděl dobře, tady ten zbytek, to je spíš taková úvaha od ideálního pesimisty, takže přeskočíme na poslední mailový dotaz, který je nepodepsaný, nebo to možná ještě patří k tomu ideálnímu pesimistovi, já tam teď nějak jako nevidím nějakou posloupnost. Je to člověk, který říká, že se přidává k návrhu ke změně diskuzí, až nastane čas. Jo, to psal Eddie, to jsem zapomněl. Okay. Takže Eddie, když člověk klikne na nejlepší komentář pod článkem, stane se kouzlo a dostane se přímo na onen komentář, ne na první stránku diskuze. Proto tam ten komentář jako je. Jako, no, dává to smysl, jakože když klikneš na ten jeden komentář konkrétní, tak se dostaneš na něj. Tak. A jestli nepozveme nějakého známého z levelu do podcastu, třeba Mévalda, Prince, Friedricha, tady Grigy naposledy říkal, že se zeptá Jardy v hospodě. No, to jsem se asi zeptal na spoustu věcí, ale už si nepamatuju, jak to dopadlo. Co řekl, jsem odpověděl. No, tak jako až bude vhodný čas, jako už jsme si hodněkrát říkali, ale tak jako ideálně, když je k tomu nějaká příležitost, že? Takže
Prostě až možná i bude. Dobře. Ostatně jako, takhle, byl Diablo speciál a měli jsme tam Radka Friedricha. Byl tam Radek, jako. Protože byla příležitost poznat zrovna tohle člověka. Na něco. To je u mailových dotazů, je to všechno, Lukáši, takže teď je to tvoje. OK, takže co si se tě ptá, Pavle, jak to vypadá s Prestart? To byla dost dobrá podpásovka. Dobrý vtip. Hele, my jsme nějak jako se snažili vyjednávat s lidma, co dělají mašinu pro prasata, na prasata, a aby dorazili, to klidně jako můžu říct takhle nahlas, protože oni nám neodpověděli, tak tím jako to vyjednávání skončilo a teď máme nějaké jako alternativní plány. Něco jako je trošku vymyšlenýho, ale teď jsou prázdniny, jsme rozlítaný, já jsem byl měsíc pryč, teď ten druhý je taky někde zase pryč, takže asi spíš... Měsíc v Domažlicích. Ty vole, to bylo dost zlý. A z toho měsíce teda na dva dny přijel Lukáš, ten se stačil ztratit v lese a potom, no to je jedno. A takže to jsem nebyl sám jako ty dva dny. A jinak jo, no. A až teda po létě nějak začneme řešit, o čem to bude teda, jak to zase uděláme. Ale myslím, že do konce roku to je takový jako reálný předpoklad, že do konce roku se nám to povede zase dát dohromady. Tak, Kýs se tady připomíná s nějakým e-mailem, který nám asi utek, protože se ptal, jestli bude recenze Endless Space. Petře. Tyjo, já jsem mu ji odpovídal, zrovna jsem to chtěl napsat. No bude, tak jako okay. Je napsaná. Dokonce? Je, ano, je napsaná dokonce a... Až dokonce je napsaná. Je napsaná až dokonce a vyjde prostě v brzký době, ale den neřeknu. Pohodě. To myslím, že je dostačující. Hejno se ptá, Lukáši, jestli... Hejno netopíru, se ptá, jestli bude Inquisitor na Macintosh. Určitě nebude. Určitě nebude. Hmm. Tak v tom případě se můžeme posunout k Adamu Smithovi, který se ptá, jestli jsme hráli Stanley Parable a jestli nechystáme článek nějaký o tom. Co to je? Já článek nechystám. Ne, já taky ne. Nehráli a nechystáme? Ne. A třeba nás to inspiruje to změnit, viď, Petře? Tak můžeš jim to říct. No. Komu? Tam se o nějakým autorům. Nás dívaj, Petře. Já vím. Já slyšej, tak. Farao. Slibem nikoho jako nezarmoutíš, že jo? No, až třeba za rok, když zjistí, jestli to jenom slíbil. Farao, v jakém FPS jste měli nejlepší pocit ze střelby? To je dobrý. Já řeknu Far Cry 2, teď jsem nedávno hledal nějaký starý screenshoty a narazil jsem na adresář, že mám screenshoty z Far Cry. Úplně jsem si na to jako vybavil živě. Jsem pod to docela podepsal, no. Určitě mě teda teď nenapadá žádný jiný FPS, kterým by mě bavilo střílet. No, Killzone 2. Quake 1. Tak to je hezky, hezky diverzifikovaný odpovědi. To je poslední FPS, který jsem dál. Jo, takhle. Tak. Hrál si to na ten webu, jak teď? To je nějak, jako nějaký ten Quake. To je trojka, že jo? To jsme asi zkoušeli, ale... To mě my jsme totiž hráli ve firmě o Quake jedničku, jako jo. Nějaký jsme měli takový období. A proto Inquisitor trval 13 let, jo? Ne, to ty, co dělali Inquisitora, tak ty nehráli. To. ty měli zablokovanou IPinu. 13 let, jo. Tak. Cartman, bych chtěl slyšet nějaký náš názor na Splinter Cell Blacklist. Nevím, jestli jsme k tomuhle už něco nekonstatovali, vy jste to viděli, kucí. Mně se to líbí. Já jsem k tomu konstatoval docela dost článku, takže... Jo, to je pravda. Tak to nějak stručně jenom zopakuj tady, jestli můžeš, zhrni. Zhrnu. Tady pro Cartmana. Dobře, zhrnu to tak, že to, co ukazovali na E3, to, co bylo vidět, tak jako samozřejmě bylo hodně, hodně atraktivní. Já to kreslil, to víš, že jsem prase. bylo prostě takový, ukazovali tam takový ty nový věci, ano, jsou tam mise ve dne, jsou tam někdy jako segmenty, kdy můžeš během pár sekund zabít x lidí, ale primární je, že to vůbec nemusíš dělat, než se tohle naučí ta tvoje postava, tak jako to trvá dlouho, musíš k tomu mít velký skill a v zásadě aspoň z toho, co teda nám říkali a to z toho, co nám i ukazovali, tak je to prostě... víc klasický Splinter Cell, než byl třeba Conviction? Já k té sérii nemám žádný vztah, neutrální vztah, takže mě to jako nějak nenaštvalo, to, co nám předváděli, to, co nám ukázali, a vlastně se mi to i docela líbilo. V tom, protože jsem z té prezentace tam měl pocit, že to posunuli k nějakému Mission Impossible, jakoby stylu tomu filmovému, jako, že to je opravdu
že to jede, že to bouchá, že se tam něco děje, neustále se to mění, ale to samozřejmě mohlo být daný tou prezentací. Ironsight, abych tady odpověděl do fora, Ironsight je bohužel jako starý, ten chlapík on, prostě oni to, už... Oni to říkali, že on prostě už byl to celý neutáhl, ten, no. Celý ten deníček o tom jako předávání si toho odkazu, že jo, kdy on tam byl prostě asi minimálně v jednom záběru Ironsight, ten nový herec, který nevím, jak se jmenuje. Takže... Teď si nejsem jistý, ale jestli v rozhovoru s E3, jestli tam je tato informace zachovaná v tom střihu nebo ne, ale tím jenom podotýkám, že na Gamesech vyjde ještě video rozhovor, co jsme tam udělali s panem, nevím už ani, co to bylo zač, a takový docela výživný video rozhovor. Co si, Lukáši, Matsuro, ty myslíš o Blacklistu? Já o tom nevím vůbec nic. Paráda. Hele, no a to by ti nemělo zabránit si o tom něco myslet. To si herní novinář, nejsi vlastně, poměl. Ale... A kdybych byl, herní, tak bych si o tom myslel buď to, nebo jo, to, no jasný, nějak bych o tom napsal třeba článek. Nevím. Ideální. Já nevím, jestli jsem se na začátku... O Blacklistu. A pak půjde na Blacklist. Já nevím, jestli jsem se na začátku nějak špatně vyjádřil nebo přeřek, někdo mi tady psal Sprinter Cell, což mě napadlo, že mohlo být námět na pokračování Decathlonu, ne? Jaký specifický Sprinter Cell. A že by se to ale odehrávalo jako v lidském těle, že by si s buňkou běžel. Jo, takový ty závody krvinek, jako byl jednou jeden život. Jak se točí, veď? A Pavle, ty se drž jako tý novinařiny, jo. Tak. Miro se nás ptá, jestli máme nějaký názor na to, že Old Republic, teda se stalo to, co jsme všichni čekali, že bylo ohlášeno, že to bude free to play, nevím, jestli si to necháme jako téma do příště, nebo... Tak jestli ne, tak v tom případě můžeme k tomu něco konstatovat. Já k tomu konstatuju jenom to, že jak všichni se předáně v tom aby napsali. A já jsem to říkal. Říkal, jo, ty jsi to říkal. A říkali jsme to úplně všichni. Oni to taky říkali. To bylo asi jasný, ty vole. Obecný trend. Ale já jsem svůj názor k tomu řekl v článku, který jsem psal jako dneska nad ránem. A co je k tomu nutí, aby to bylo free to play, jakože... Protože jim padají to nikdo nehraje. Teď přiznali, že jsou pod milionem předplatitelů, nevíme o kolik, ale prostě nemají mega. Bacha. Počkej, ten zase ví něco. Ne, že to... Třeba těch 400 tisíc stačí. Ne, že to nikdo nehraje, to prostě není pravda. Jednak, aby se to nějak vyplácelo, tak potřebovali víc než půl mega, což měli a ještě pořád mají, takže jim to padá. A netvrdili náhodou, že aby se jim to vyplatilo, musí mít mega, musí ho mít minimálně rok a půl. Půl mega. Teď to říkal, teď to je čerstvá informace, teď jakoby... No jo, tak oni mají akcie, akcionáře, oni nemůžou říct, jakože to... Oni právě, že musí, jako v té situaci, kde jsou. Každopádně jo, je to reakce na to, že je to na jednu stranu reakce na to, že jim to teda padá a že údajně mají prostě ze svého průzkumu interního informaci, že 40% hráčů by to hrálo, pokud by nemuseli platit měsíční poplatky, ale mohli si vybrat teda za co chtějí platit, což podle mě reflektuje jenom tu dobu, která teďka je nastala a která je jako, ten trend je stále silnější v tom MMO žánru, kdy prostě lidi tady na tenhle styl přistoupili a chtějí ho a podle mě žádná velká onlineovka a podotýkám, že Secret World není velká onlineovka. No. To je trošku jiný případ. Nemůže teďka počítat s tím, že bude... Secret World jste asi dřenili už v podcastu, co? No. Jo, byl tady Karel na to a Honza Olejník. Jo, navíc už je jasný termín, kde vyjde Panda, že jo? Takže... No jasný, jo, takže víš co? Další datadisk tomu. Já třeba si osobně myslím, že takovej to... Jako u další velký onlineovky některý třeba, která bude, tak to bude taký začneme s klasickýma měsíčníma, vydředíme z toho, co to dá a pak tam prostě počítáme dopředu, že dáme brzy free to play, pak ho tam nasadíme, necháme v obě... V podstatě ty tam máš v obě dvě možnosti, můžeš si platit měsíční, můžeš si platit free to play a má to tak většina onlineovek, který jsou sice free to play, ale když jim tam hodíš každý měsíc do kasičky 15 babek, tak to máš stejně, jak to bylo doteďka, no. Máš na výběr, jako. Já nevím, mně přijde, že pro ty hře to fakt může jenom prospět. Oni se budou snažit, aby jim to dál neklesalo, to znamená, že tam budou chylit v obsah. Měl nějaký rok a půl, dva roky, ty hráči z toho budou jedině těžit, který to jako hrajou a který to baví, že? Si to pak chcí, ne, už jen čert. Mhm.